si taky zatáhla nos. Tak. Všichni připravení na startování na štart. Je to kontroly. Jo, dáme jedno kolo. Tak, 3, 2, 1, start. Jo, jo. Stop. Jo, s pastě musíš slíst a udělat jinou. Jakože ji zničíš. Aha. Domolíš. To je dobrý. To jsem měl říct asi na začátku, ale já myslel, že to... Nevadí, nevadí, zmákneme to. Aha, já chci uspět na sedu. Naskoč, naskoč. Tak, kde pak vás mám? Tak, máme na výběr do stran, já doprava, doleva, zobrali jsme to doleva, teda doprava a... Už je někdo upíraní. Jdeme po této straně, tak, hned to všetkým došlo stamina. Aaaa! Berete staminu? Předbehli jsme někoho. Tady si někdo dává pauzu na staminu. Myslím si, že teda pauzu na staminu, aby se přeplávali ty piraně. Myslím, že... Na čas se vypustit. Netlačí do té plasti. Vypustíme naše... našu tajnú zbraň. Nič. Zmákneme to, zmákneme to. Jau, jau. Jasne. Neviem, si rozbehnu a najednou mi to skočí zpátky o asi 5 metrů. Cesty. To je chyba od tebe. Á! Ah! Jo, mě to nelazuje. Okolo musíme ísť, okolo, okolo. Hele, takže hnedý zbílý na nám... Hnedý zbílý na mám... musíme počkať, už jsme neprešli cez ten uspávací. Máme troška staminy, troška... ...dopredu, aaaah! Yes! Ještě nikdo není uspanej, to si Viktor Porových tam dal asi málo. Koliko máme topor? Máme málo, mali bychom... Tak stimulanty, tak to čekáš. Mali bychom udělat troška stimulantů. Čekáte, zase tam došla stamina. Koliko ty jsme? Koliko máme za sebou? Ještě máme definitivně za sebou někoho. Mě napadla taká jedna věc trošičku, že tím prasetkám se hodilo tady jedlo. A, dostáváme se do vedení. Mě za chvíli začne umírat prase kvůli tomu, že nemá jedlo. Dáme tu stimulant. Já to jsem úplně zapomněl. O, Pedbě, u nás, vytlačíme do strany. A, tady je duel mezi Vladem a... Sakra, bacha! Kdo je? Na hnědním praseti, Barface. Jo, jo. To musíte obísť. Tak jakou cestu si vyberete? Jedině doprava, to je velká pasca před tým. Hele, tady někomu slo prase. Problém. Sakra, potřebujeme viacej staminy, viacej staminy. Tak máte ještě šanci vyhrát, když si pohnete. O, sakra, prase nám uspí, rychlo prešetila to. Warface. Nevím, kolka ty som. Je pred nami. Jak jsem se nezbral, tak, Warface už. A tady... No, tady ho někdo předhání, Warface. To je napínavý souboj. Warfaceový uspol prasa. Ale mě se uspí za chvíli. A je to Warface. A tady mu ještě uslo. Takže ještě někdo může být druhý. Kdo pak bude druhý a třetí? Odor. Ne, to prčíc! Sakra. Vlado, to prase. Vlado zaspal. On spal, Vlada. Tak já ho probudím. O, sakra. Jo, pojď. Chudák. Ale poprvý jsem to dojel. Poprvý jsem to dojel s pastma. Jo. Skoro druhý. A dokonce druhý. Tak, kdo pak to ještě dojede? To už... Ne, budem posledný, sakrýš. Jedno prase v pasti. Jedno chrápe. Teď už jsi dojela? Jistě ne.
Rychlo, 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 rychlo. 3, 2, 1. Já se dostanu na ten tvůj slavný most. Ne, dopí. No, teď ne. Teď jsme tě na to klikali rychlejší, než to zruší. Nestojí, ona nehraje, nebo co? 4, 3, 2, 1. Yes, naskoč. Jdeme. A, vladu už je do cíle. A, jsme tu. A, jsme tu. Tak jsi třetí. Super. Ale byl to na finále souboj. Lídr nám musel u konce. Já to past. To je problém. On je uspal oba dva. Pojďte, mám si všetky stimulanty, mám tři. On druhý si uspal. Double kill. Double kill. Tak, všichni připravení. Máme tu závod číslo 2. Omlouvám se za zdržení, ty pasti pokládat, je taky nějaký čas. Tak, 3, 2, 1. Já neřekl ale start. Ups. Já neřekl start, takže se vrátit. Já jsem čekal, kdo se nachytá. Bacha na tu past. Ne, tam jenom ta, nech ti nebude. Tak, znova. 3, 2, 1. Teď! Aaaaaaah! To se zasekli. Někdo už je. Obe obíháme pasty jedný aj druhé, zobereme to teraz doľava na schvál. A paráda. Počkaj, tam si kráči. Behlinky, tam je topor ešte. Tak netlač ma do toho. Počkaj, až to aktivuju, aby to nevráčilo tebe. Au, hej, někdo to... On brucha nám vede. Snažím sa vyhýbať. On brucha už brucha. Pasu s toporom. Kde pak máme pečníku, jako poslední, no toto. Tak behneme ho, koľko máme ešte, pretože to tam je staminu. Ej, Warface, ty blokuješ mne. 3, 2, 1. Zbiranie. Rýchlo. Takže by to prasou v té vodě. Au. Rovno vraž na druhé straně. Proč ty piraně žeru pro mě? Šup, Petulku. Přes vodu. Uj, potřebujeme dostat staminu. Rýchlo. Zanevíš, jak to dál všetky tě pásce. Chodí, Marfis, že to prošlapáváš. To tebe hodně milí. Kdo pak už nám vede? Kdo to je? Počkej. Jedný prase s bílýma puntíkama. Ne, prdej, má. Ježiš, tak si lidi. Zrovna jsem neviděl ten souboj. Místo. Ne, to počít. A je to teď dobrý souboj. Líder, Andrucha, Warface a Vlado. Do prdele, pánu. Nepořeď se tam petletit. Taková srážka. Srážka tří trasa. Souboj o druhé místo. A Warface je předjel. Dobře, jsme vpředu. Líder se dostává do vedení. Nemáme ale staminu. Někomu... No... Vladovi se tu chytí. Ne, já tam vidím, jak je tady. Zaseknutý jsem ale v pasti. Ale mě to vyhodilo... Počkej. Ne, já vidím, jak je v pasti. To prase. Dostali jsme ale staminu. Ztratil souboj. Takový já, bude to tam vzal přes kameny. No, počkej, ty příště zač oddělám. Lado se nám zase do pysti a Warface taky. Takže lídr už se dostává do cílové rovinky. Kůrník, to mi říkají. Upal jsem pas. A ještě se chytl do pasti. Jo, teď bude souboj určitě o druhý místo. Možná. Pokud se lídr z toho nedostane. Nespěchej. Pazár. Warface už se dostává k mostu. Ne. Ah.
Slíbe vyhrál. Tebe jdeme řet v pasce. A máte ještě jako druhej. Vypadá to, že Vladu třetí. Já to dostanem třetí. Já jsem tu. On druhá čtvrtý. Složil jsem lístku. Prasa jsem to prý spionom pricieli. Chuďa malé. Dala tomu všetko. A souboj ještě o poslední a předposlední místo. Teď už mě nic nezastaví. Teď by spadlo tě. A všichni ale dojeli, paráda. Poprvý v závodě, co všichni dojeli. Na to prostě úplně. Ale dojelo. Prešla cílovou rovinkou a odpadla. Utána. Se divíš, jak to tam protahoval? Hele, tak já nevím, tak můžu vám to ještě naházet a můžeme si dát dvě kola, že si dá první levýma a pak pravýma, ale musel by se zase spolu počkat. No.